A užijte si tu tráč, s kým jsi přijel, vším? Dneska tady mám bratrance jako minulý rok, má tu přítelkyni, ještě kamarádku, takže pobížíme v týmu, tak doufám, že si to užijem. Jo, týmek, jo, takový hokejový, taky hokejisti. No každopádně Bohouš Jank a jeho tým dnes k vidění taky na startu a já tady budu mít dneska v průběhu dne další hokejový překvapení a to se dozvíte zavčasu. Takže Bohuši, hodně štěstí, jak se daří v novým působišti. Děkuju moc. Musíš dotknout, jakýkoliv jeden dotyk země má handicap bez popředu. Cože? Takže postav se na zelený, na druhým zeleným skončíš. Popředu. Páska po pravý straně. Super, ty pokračuješ rovně. Já čekám na čas. Rovně na... Když máte centrum, tak pod. Slyšíš do centra. Větnam tam je, pak tam je nějak něco takového. Ono to je pod. Jestli víte, kde je Korny? U motocrossu tam no. A pak když půjdete od motocrossu ještě doleva, tak tam je ještě takový lepší bagnito. Jenom na válečky. Válečky a kolíky. Pojď to dáš pěkně, pojď. Drž to. O, tak. Pojď. Zeno zelený. Pěkně. Dobříš, pásko. What's going on?
Pojď, pojď. Se to smeká, odraz se už na tom druhý. Ještě jednou to zkusím. Já jsem to nedal. A máme tady svatebčany na korny. Ludko, jestli se v takovýhle šatech budeš dávat, tak potěš bambu. Tak Honza. Protože jsou to týmy a my to nebudeme zkoušet, ne? A máme tu týmy. Třetí místo, čas 1:09:54. Tým Slav ve složení Martin Sonda, Martin Hrazděl, Martin Hráček a Radek Lukáček. Thank you.